Předtím, než začnu tohle video, tak bych moc rád poděkoval Veverčákovi 237 za to, že se stal prvním jubilejním členem tohle kanálu, a to přesně na úrovni frajerek hovado. Takže ještě jednou díky Veverčáku a doufám, že tě nesklamu a že budeš považovat tady tu svoji útratu peněz za kvalitní a ne, že to bude úplně waste of money. Ještě jednou díky a pojďme se pustit do videa. Vydal jsem se hned za ním. Gumičku baterky jsem si navlékl na ruku, abychom měli nějaký zdroj světla, ale baterka mě spíš vytáčela, než aby byla k užitku, protože sebou neustále třískala o kovovou stavbu žebříku a tím, jak sebou házela, vytvářela světlo jako na diskotéce. Zastavme na chvíli, já už nemůžu. Zavolal na mě Jakub, který byl již o pár žebřin pode mnou. Koukl jsem se za ním dolů a i hned se mi zvedl žaludek, když jsem uviděl, jaký kus černočerné tmy mám ještě před sebou. Pane bože, asi budu zvracet, jak dlouhé to ještě bude. Já nevím, ale už mi začínají bolet nohy. Slyšel a vlastně i cítil jsem pod sebou pohyb. Co to děláš? Snažím se nějak posadit a dopřát tak svým nohou na chvíli klid. Zabručil jsem na odpověď a sám se snažil najít pohodlnou polohu. Koukal jsem se, jak pode mnou zápasí Jakub, když mu najednou podala noha a já instinktivně zavřel oči. Kurva! Zařval a já už viděl, jak padá dolů, dopadá na zem, všechny jeho kosti v těle jsou zlomené, hlavu má v nepřirozeném úhlu a s nohou mu trčí zlomené kosti. Tak to bylo o fous a mohlo být po mně. Prudce jsem otevřel oči a zalapal po dechu. Když jsem si uvědomil, že to všechno bylo jen v mé hlavě a Jakub ve skutečnosti teď již sedí několik centimetrů pode mnou. Do prdele, zařval jsem. Sebastiane, uklidni se. Vůbec jsme sem neměli chodit, do čeho si nás to namočil? No tak pardon, nezapomínej, že jsme tu hlavně kvůli tobě. Odmlčel jsem se. Byla to pravda a já se chovám tak arrogantně. Promiň, nejsem plně při smyslech a začínám ztrácet síly. Ještě chvíli to vydrž. Za chvíli budeme určitě dole. Cítím to v kostech. Co když tam někoho potkáme? Jakub si odfrkl. Tady rozhodně nikoho nepotkáme, protože ať už je tam dole cokoliv, tudy nikdo nechodí. Nejspíše jsme se dostali do únikového východu. Řekl bych, že tuhle cestu ještě nikdo nepoužil. Tak jo, čas vyrazit. Zavedl jsem a sám se dal do pohybu. Pode mnou se ozvalo nesouhlasné zamručení. Dělej, nechci tady umřít na dehydrataci. Já bych rád neumřel na nic, jestli dovolíš. Několik dalších a nekonečných minut jsme šplhali dolů. Jakube, zařval jsem. Co je? Kurva, padá mi mobil. Sotva jsem to dořekl a cítil jsem, jak můj mobil opouští zadní kapsu mých kalhot. Chytl si ho? Jako odpověď se mi dostala rána, když mobil dopadl na zem. Počkat, na zem. Slyšel jsi to? Jo, slyšel. Už jsme dole. Abych se přesvědčil, posvítil jsem dolů. A skutečně pod námi se rýsovala pevná půda a dokonce jsem zahlédl i svůj mobil. Nadšeně jsem vypískl a přidal na rychlosti. O minutu později jsme již seskakovali na zem. Cítit konečně něco pevného pod nohami bylo neskutečné. Kousek od nás se válel můj mobil displejem dolů. Povzdechl jsem si a rozloučil se se svým mobilem. Tohle už je druhý za poslední 3 dny. Tedy ne, že by na tom teď záleželo. Zvedl jsem mobil a displej byl skutečně popraskaný, ale na funkčnosti mu to neubralo a šlo s ním normálně manipulovat. Oddechl jsem si. Takže co teď? Podíval jsem se na Jakuba a ten kývnul hlavou směrem do dlouhé chodby. Jestli máš nějaký jiný nápad, tak jsem s ním. Zasmál se. Nechápu, kde bere tu pozitivní náladu. Mohlo uběhnout jen pár minut, když jsem začal pocitovat silnou potřebu napít se, jenže široko daleko nic a i kdyby tu něco bylo, je dost možné, že bychom vodu stejně nezískali. Začínala se mě zmocňovat bezmoc. Neměli jsme sem vůbec lézt. Nespali jsme asi 3 hodiny. Bez jídla, bez pití jsme se loudali chodbami. Cesta nemohla být ani moc dlouhá, ale byli jsme unavení a naše nohy zvládaly sotva chodit. Zdálo se to být nereálné, ale po několika minutách, kdy jsme se pomalu šourali, jsme v dálce zahlédli dveře.
Byly to velké dveře, vchodové, a z části byly skleněné, a tak jsem rychle sklopil baterku, aby si někdo za dveřmi nevšiml, že tu jsme. Přikrčili jsme se u dveří, pod skleněnou části, a přiložili k ním ucho. Řekl bych, že tam nikdo není, řekl jsem. Ale stejně bychom ještě chvilku měli počkat. Čekali jsme je několik dlouhých minut. Po nějaké době jsem si začal potichu pobrukovat písničku. Ze začátku jsem si pobrukoval nesmyslné, mnou vymyšlené písničky a později jsem si vzpomněl na jednu, kterou nám pobrukovala maminka, když jsme šli spát. Mravenčí ukolébavka. Bylo to, když byla má sestřička ještě hodně malá. A já už byl velké poleno v 12letém věku. A tak jsem vždycky mamce nadával, že já už jsem na to přeci moc starý a ona to odvětila, ať si tedy zacpu uši. A tak jsem si je zacpával. Mamka měla takového plyšového mravence, kterým před mou sestrou máchala a má sestra se smála. Bylo to ještě takový ten pravý dětský smích. A ačkoliv jsem byl zaprdlý teenager, musel jsem se usmívat. Podíval jsem se na Jakuba, ten se usmíval. Co je? Ale nic, jenom že už asi můžeme jít. Kývl jsem a zvedl se. Dveře, jak jsme mohli očekávat, byly zamčené. Sakra. Zařval Jakub a kopnul do dveří. Podíval jsem se skrz skleněnou část dovnitř. Sklo bylo matné, takže jsem téměř nic neviděl, ale troufl bych si říct, že zámek na dveřích nebyl moc kvalitní a dokázali bychom ho rozlomit. Zkusíme ty dveře rozrazit. Blázníš? To bude rána, že si toho všimnou i všichni nahoře. Nemáme jinou možnost. Přikývl a stoupl si vedle mě. Tak jo, stejně už nemáme co ztratit. Jako předtím jsme počítali do tří a rozeběhli se proti dveřím. Rámus byl ještě větší, než jsme vůbec čekali a s dveřmi to hnulo jen o pár milimetrů. Tak jo, ještě jednou. Na podruhé se dveře pohnuly o větší kus a také udělali ještě větší rámus. Šíleně mě bolelo rameno. Tyhle skurvený dveře. Kopl do dveří Jakub a ty se pohly znovu, tentokrát o dost větší kus. Bylo již vidět do samotné místnosti, ale zatím jsme viděli jen černotu. Škvíra byla tak veliká, že by ní někdo hodně hubený prolezl. Tohle už dáme. Kývl na mě Jakub a prokrupal si rameno. Raz, dva, tři. Viděl jsem proti dveřím, hned vedle mě Jakub. Dveře se rozrazily a mi dopadly na studenou podlahu. Při nárazu jsem se bouchl do hlavy a ta se mi teď točila. Jakub se mezi tím začal zvedat ze země. Jsi v pohodě? Jo, dej mi chvilku, trochu se mi točí hlava. Tak jo, dáš mi baterku? Zvedl jsem ruku, na které jsem měl obmotanou baterku a pobídl Jakuba, aby si baterku vzal. Děkuju. Slyšel jsem kliknutí baterky. Ta rozsvítila téměř celou místnost. Světlo se odráželo od kovového stropu. Jakube, co tam je? Co tam vidíš? Odpověď nepřicházela. Kurva, pane bože, to nemůže být reálný. Vydechl Jakub a frustrovaně si prohrábl vlasy. Ať už je tu cokoliv, ať už se nacházíme kdekoliv, nechci to vidět. Chci pryč, chci zemřít. Ty vole, to si děláš prdel. Ze očí Jakuba slyšel jsem, jak se mu začíná lámat hlas. On brečí? Hlava nehlava, musím kurva vidět, co Jakuba tak strašně rozhodilo. Zvedl jsem se. Rozhlédl jsem se okolo sebe a chvíli vůbec nechápal, co se děje. A pak jsem si toho všiml. Místnost byla plná poliček, na kterých byly velké zavařovačky, ve kterých v neznámých tekutinách plavaly všemožné orgány. Játra, ledviny, srdce, uši, oči. Co to kurva má být? Zmateně jsem se rozlížel okolo sebe. Rozpoznával jsem orgán za orgánem. Bylo zde vše. Dokonce i ženské vajíčka. A vše bylo nadepsáno jmény, datumy, popisy stavů části těla. Vytáhl jsem z kapsy telefon a i hned jsem všechno začal fotit. Vyfotil jsem každý regál. Šokovaně jsem se otočil na Jakuba. Ten byl naprosto paralyzovaný a v očích měl slzy. Chápu, že to musí být velký šok, ale Jakub vypadal jako že je úplně v jiném světě. Všiml jsem si, že kouká na jednu jedinou zavařovačku. Přistoupil jsem blíže a přečetl si text na zavařovačce. Stella Černá, 17.8.2020. Ledviny, nemocné, neprodávat.
Zakryl jsem si ústa rukou a otočil se na Jakuba. Seděl opřený o jeden z regálů a koukal před sebe. Kubo, sedl jsem si k němu. Je to... Jo, je to ona. Je mi to strašně líto. Jakub sklopil hlavu. Měl jsem to tušit. Pokrčil rameny a snažil se zadržet slzy. Objal jsem ho a on se naplno rozplakal. Je to všechno moje chyba. Kdybych nebyl skurvená buzna a nepotřeboval si něco dokazovat, vůbec by sem nejezdila. Nezasloužím si žít. Tohle neříkej, není to pravda. Třeba by se měla i tak. Třeba se sem chtěla podívat. Ne, to urči. Co to bylo? Vypískl Jakub, když se ozvala obří rána. Na chvíli jsem se nemohl ani pohnout, ale zpátky k životu mě probudily kroky, které se ozývaly z chodby, ze které jsme přišli. Rychle! Popadli jsem Jakuba z ruku a táhnul ho k poslednímu regálu plného krabic. Schovali jsme se za regálem, za všemi těmi krabicemi jsme nemohli být vidět. Do místnosti vrazil tlustý chlapík s revolverem za opaskem, baterkou a vysílačkou. Několik minut svítil po celé místnosti, ve snaze najít nějakého nezvaného hosta. Nikdo tu není, přepínám. Zavrčel do vysílačky, když ho to přestalo bavit. Asi se mi to zdálo, fajn, pojď zpátky nahoru, máme tady problém. Ten další kluk číslo 22 je pryč, prostě zmizel, přepínám. Děláš si prdel? Jak se mi tohle mohlo stát? Tímhle se to všechno posere, chápeš to? Jste tak neschopní bastardi, všem vám ufiknu všechny prsty na nohu, až nahoru dojdu, rozumíte? Podíval jsem se na Jakuba a ten si zakrýval pusu. Z očí mu tekly slzy, ale tentokrát ne smutkem. Brečel zoufalstvím. Byli jsme oba zoufalí, unavení a v ohrožení života. Snažil jsem se ho uklidnit, zatímco ten tlusťok stále křičel něco do té vysílačky. Vytáhl jsem mobil a začal jsem jeho vystoupení natáčet. Jestli ho do 2 hodin nenajdete, zabiju někoho z vás, je vám to kurva jasný a na nějaký posraný přepínám ti seru. Třísknul s vysílačkou a odešel pryč. Fajn, teď úplně skvělá příležitost zavolat policii. Vytočil jsem tísňovou linku, která naštěstí funguje i bez signálu. Z telefonu se ozval hlas s podivným přízvukem. Mluvili jazykem, kterým jsem neuměl rozluštit. Zamrazilo mě. Dobrý den, anglicky prosím. Zašeptal jsem a ulevilo se mi, když člověk na druhé straně telefonu předal hovor někomu, kdo anglicky uměl. Moje angličtina sice není na úrovni profesionála, ale popsat mu naší situaci jsem zvládl. Řekl jsem mu, jak jsme došli k tomuto pobytu, popsal mu cestu autobusem, že je tu minimálně jeden mrtvý a několik pohřešovaných, co jsme našli v podzemí a jak se teď schováváme před vrahy. Dobře, dobře, pane, uklidněte se, zkusíme vystopovat vaši polohu podle GPS ve vašem mobilu, jen se prosím uklidněte. Oddechl jsem si a s mobilem u ucha jsem na Jakuba ukázal zvednutý palec nahoru. Z neznámých důvodů se nedokážeme spojit s vaším mobilním telefonem. Frustrovaně jsem si otvrkl. Uvědomil jsem si, že v kapse mám ten papírek se souřadnicemi. Rychle jsem paní nadiktoval shluk písmenek a čísel. Skutečně tu vidíme, že jste na ostrově uprostřed oceánu, ale poslyšte, mě už to přestává bavit. Zmateně jsem přehltl. Koukejte, já vůbec nemám čas na nějaké vaše vymyšlené pohádky, ve světě se teď dějí strašné věci. Naše linka je v momentální době přetížená a uvědomujete si, že byste tímto mohl ohrozit něčí život? Já tomu nerozumím, proč bych si z vás měl dělat srandu. Opravdu se to děje, jestli sem někoho rychle nepošlete, zemře tu ještě víc lidí. Fajn a dost, koukněte, příště si na tuhle srandu vyberte nějaké místo, které aspoň vykazuje nějaké známky života. Ano, na tomto ostrově kdysi stával chrám, ale před více než 10 lety zde byl obrovský požár. Zbyly z něj jen trosky, chápete? Prostě se mě přestaňte dělat hlupáka, tam už dobrých pár let nikdo nejezdí a všechny lodě se tomuto místu vyhýbají obloukem. Ne, počkejte, vy to nechápete, tady vážně umírá... Tak jo, končím. Zahlásil člověk na druhé straně a típnul hovor. Zmateně jsem položil mobil vedle sebe na zem. Koukal jsem na ty krabice přede mnou. Když jsme sem přijeli, vypadalo to tu jako normální městečko. Byly tu obchody, restaurace. Jak je vůbec možné, že by si nikdo nevšiml, že tu někdo žije? Tak co, už jedou? Máme počkat tady? Asi jo, viď? Ne, Jakube. My tady zemřeme. Vydechl jsem.
O čem to mluvíš? Nepomůžou nám. Nevěří mi. Jsme na to sami. Jakub si frustrovaně prohrábl vlasy a kopnul do kovového regálu. Kurva! Ulevil si. Pojď, musíme jít, nesmíme ztrácet čas. Vyběhli jsme ke dveřím, které vedly zpátky do únikové chodby. Jsou zamčené. Zkusíme je opět vykopnout. To nepůjde. Otevírají se směrem dovnitř. Otočil jsem se a za námi byly další dveře. Dveře do další tmavé místnosti. Musíme jít tam. To jsem ještě nevěděl, že mi tahle místnost změní celý můj život. Nic už nebude jako dříve. Dveře se zavrzáním otevřely a před námi se objevily další poličky, další zavařovačky, ale tentokrát zde nebyly jen orgány. Byly zde zajímavější věci, jako třeba vyříznutá tetování, piercingy, stále i s částmi těla, ve kterých se nacházela. Prsní implantáty, zuby, zrovnátky, umělé nechty. Tohle je hrozně ujetý. Slyšel jsem se říkat, jako by to ani nevypadlo z mých úst. Postupoval jsem pomalu až do zadní části místnosti, když mě jedna zavařovačka obzvlášť zaujala. Přistoupil jsem k ní. Bylo v ní něco, co mi navždy obrátilo život na ruby. Něco, kvůli čemuž už nechci žít. Bylo v ní dítě. Respektive plod dítěte. Plod dítěte v zhruba 3. měsíci. Zatočila se mi hlava a musel jsem zachytit poličky. Koukal jsem na tu věc, jak plave v té přečce čehosi a odmítal se podívat na štítek, který byl na zavařovačce nalepený. Sjel jsem očima k onu štítku a všechno jakoby se zastavilo. Jakoby svět přestal existovat a existoval bych jen já a ta neuvěřitelná bolest uvnitř mě. Sofie Nováková, 19.8.2023. A najednou mi to začalo dávat smysl. Proč jí bylo tak častokrát zle? Proč neustále nosila volné trička a proč se furt hladila po břichu? Kdybych to vše nepřehlížel, kdybych ji dokázal chránit, nemuselo se tohle stát. Nemusela zemřít ona a ani to dítě. A já tu teď taky nemusel pomalu umírat. Mohli jsme to společně zvládnout. Mohli jsme konečně žít normální život. Složil jsem se na zem. Sebastiane, kurva. Ukázal jsem směrem, kde se nacházela ta noční můra. Jakub na mě udiveně koukl, než se otočil. Do prdele, to snad ne. Jakube, nech mě tu. Najdi cestu ven, vezmi mou sestru a utečte. Já odlákám pozornost, prosím. Tak to ani náhodou. Sedl si ke mně. To ani nápad. Nezáleží ti třeba na tvé sestře, co bude dělat, když přijde o svého velkého brášku. Uvědomuješ si, co to s ní udělá? Potřebuje tě. Jakube, má sestra má rakovinu a tohle jsou pravděpodobně poslední dny jejího života. To ona tady nechá mě. To je mi hrozně líto, vážně. Podíval se na mě. Sebastiane, jsi ještě mladý. Víš, kolik tě toho čeká? Kolik hezkých chvil ještě zažiješ? Vím, že to bolí, ale zvládneme to. Společně to zvládneme, jo? Vrátíme se domů. Představ si, že bys nikdy neměl ženu, děti a se svými rodiči se ani nerozloučil. Nevím, kde se v něm sebrala ta odvaha. Když ještě před pár chvilkami se utápil v záchvatu slz. Podíval jsem se na něj, na jeho odhodlaný výraz. V kombinaci s jeho růžovými vlasy to bylo téměř komické. A já si začínal uvědomovat, že se Jakub silně vymyká stereotypu gayů. Tenhle člověk je tak strašně silný a mužný, že jsem si v jeho přítomnosti připadal více teplý já. Ale má pravdu. Musím být silný. Bojovat. Musím bojovat za Sofii, která zde zahynula, za všechny ty lidi, kteří zde zemřeli. A za mou sestru. Vrátíme se do Thajska a nahlásíme vše na policii. Tak se zvedej. Musíme najít nějakou cestu. Zvedli jsme se ze země. Jakub už otevíral dveře, když se na mě otočil. Jestli ti to pomůže ze sebe dostat emoce, rozbij si to. Rozbij tu zavařovačku. Znič ji. Koukal jsem na něj. Zase mi do rukou a znovu na ní hleděl. Na tu věc, která mi zničila život. Napřál jsem a třískl s ní o zem. Sklo se roztříštilo po zemi a tekutina se všude rozprskla. Nás naštěstí nezasáhlo ani sklo, ani tekutina. Bůh ví, co to je. Koukal jsem na ten nepořádek a doufal jsem, že to nikdo neslyšel.
Poběž, než někdo přijde. Za dveřmi se nacházela něco jako hala. Temná, prázdná. Nic v ní nebylo, jen spousta dveří. První dveře, které jsme otevřeli, byly plné různých nářadí a pomůcek. Nechtěl jsem si vůbec představovat, k čemu to všechno slouží. Druhé dveře vedly do umýváren. Pravděpodobně všech nástrojů. Chtěl jsem se z kohoutku napít, ale Jakub mě zastavil. Počkej. Pustil kohoutek a podíval se na onu vodu. Když ji dostatečně prozkoumal, narovnal se. Tahle voda není pitná. Dost možná je smíchaná s dezinfekcí nebo tak něco. Není to bezpečné. Možná mi zachránil život a já nevěděl, zdali mu za to jsem vděčný. Třetí dveře byly zdaleka nejhorší. Nacházel se za nimi něco jako operační sál. Zde to všechno probíhá. Zde jsou nevinným lidem vzaty v poslední známky toho, že kdy bývaly živé bytosti. Zhoupl se mi žaludek. Nemohl jsem to vydržet. Zlomil jsem se v pase a začal zvracet. Ani nevím, kde se to ve mně bralo. Protože jsem několik hodin nejedl ani nepil, ale když jsem přestal, nebylo mi o nic víc lépe. Ze čtvrtých dveří šel nepřirozený chlad. Hned jsem si uvědomil, co za nimi je. Ne, tam nejdu. Zavřeštěl jsem zoufale. Dnes jsem toho už viděl dost. Kdybych v té místnosti uviděl nějaké lidské maso, znovu bych se pozvracel. Třeba je tam jídlo. Fajn, tak tam jdi, ale já čekám tady. Jakub několik chvil přemýšlel, zda tam jde nebo ne, ale hlad posilnil jeho odhodlanost. Jen se rychle podívám, jestli tam není něco k snědku. Vydechl a otevřel ty zpropadené dveře a hned je zase zavřel. Měl jsi pravdu, tohle nedám. Zbývaly už jen dvoje dveře. Otevřel jsem předposlední dveře a za nimi se objevila kuchyňka. Pane bože, jackpot, konečně. Jakubovi se rozzářily oči a protáhl se kolem mě. Dost očivině měl mnohem větší hlad než já. Tohle není možný, kámo. Zařval, když otevřel první šuplík, ve kterým se nacházely všemožné tyčinky, čokolády a sušenky. Hrábl jsem proto, jako by mi šlo o život. A hned si napral jednu sušenku do pusy. Ani jsem se nepozastavoval, co to právě jím. Seděli jsme tam na zemi. Kolem nás se válely obaly od všemožných sladkostí. Vedle nás se válely petky Coca-Coly, které jsme našli v lednici. Tohle jsem vážně potřeboval. Mám pocit, jako bych ti dokázal zachránit celý tenhle chrám. Zahůňal s plnou pusou Jakub. Nepřeháněj, zasmál jsem se. Ale ještě by mi bodla káva. Začal se rozhlížet. Na to není čas. Vedl jsem se ze země a podal Jakubovi ruku. Vytáhl jsem ho nahoru. Rozloučili jsme se s touhle posvátnou místností a vydali se vstříc posledním dveřím. Poslední místnost byla ze všech největší. Bylo tam několik psacích stolů, nástěnek, papíru a skříněk. Kam jsme se to dostali? Vypadlo ze mě a šel jsem směrem k těm skříňkám se šuplíky. První skříňka byla plná zbraní, pistole, nože, náboje. Druhé skříňce bylo nespočet papíru popsaných v neznámém jazyce. Vypadalo to jako něco mezi čínštinou a azbukou. Pojď sem, něco jsem našel. Zavolal na mě Kuba, který seděl u jednoho z počítačů. A zapni si foťák, tohle musíme nafotit. V počítači vlastně skoro vůbec nic nebylo. Byl nějakým způsobem naprogramovaný tak, aby zde byla jen galerie a aplikace, která měla monitorovat všechny kamery v chrámu. Jakub dvakrát klikl na aplikaci s kamerami a i hned na nás vyskočil několik okének. Na žádné kameře se nedělo nic zajímavého. Jen na jedné nejspíš zrovna probíhala přednáška. Má sestra seděla v druhé řadě a vypadala naprosto v klidu. Nejspíš ji vůbec nerozhodilo, že nikde nejsem. Dokonce vypadala, že si toho ani nevšimla. Pak jsem si ale uvědomil, že je to vážně možné, protože se nejspíš nevracela zpátky na pokoj. A já jsem se na hodině ukázal jen dvakrát, takže si myslí, že se ulejvám. Počkat, to už je tolik hodin? Jak dlouho už tu sakra jsme? Ale koukni na tohle. Jakub rozklikl galerii a na počítači se zobrazila tvar nějaké osoby, která se usmívala. Pod fotkou bylo napsáno Tomáš Zelený, členem od roku 2019. V šoku jsem to vyfotil a postupně fotil každý obrázek, který se na obrazovce objevil. To je neskutečný, kolik jich tu je. A v tu chvíli jsem to uviděl. Kulatý obličej, blonďaté vlasy, vrásky kolem očí a zelené oči. Tak moc podobný těm mým.
Počkej, vrať to, vykřikl jsem. Co, proč? Prostě to kurva vrať zpátky. Jakub zmateně klikl na tlačítko zpět. Bylo to tam. Kamila Votočková. Votočková. Členem od roku 2023. Má matka. Díval jsem se na tu fotku na počítači. Co se to kurva děje? Tohle nemůže být pravda. Nemůže prostě. Má matka by nikdy nebyla členem něčeho tak nechutného. Nikdy. Nikdy. Nik. Co je? Kdo to je? Znáš ji? Chytl jsem se stolu a přikývl. Jo, znám. Odkud? Kdo to je? To je... Nedokázal jsem to vyslovit. Tak moc jsem se styděl a vlastně jsem tomu stále nedokázal uvěřit. Moje matka. Vydechl jsem. Ježiši. Opřel se Jakub do židle. A ty jsi o tomhle nevěděl? Děláš si srandu? To ti to mám jako věřit? Rozkřičel se. Vypadám se, že mám v plánu tě zabít. Kurva, já jsem ani nechtěl. Nedokážu tomu uvěřit, jasný? O tolik jsem tu přišel, málem jsem se zabil a ty máš pocit, že jsem součástí tohohle nechutného místa. Jo, já vím, promiň. Nechtěl jsem tak po tobě vědět, taky tomu nemůžu uvěřit. Je to jako zlý sen. Přitáhl jsem si židli ke stolu a posadil se. Mým tělem proplouvalo zmatení a neskutečný vztek. Jakub mezi tím klikal dál. Poslouchal jsem rytmické klikání myši a fotoaparátu mého mobilu. Bylo tak uklidňující mít opět v životě něco, co má řád, a je vtipné, že se tou věcí stalo cvakání z propadené myši. I to ale po chvilce přestalo a Jakub údivem vydechl. Sebastiane, tohle ti musím ukázat, ale nejdřív se pořádně nadechni. Jsi v pohodě? Je to v cajku? Přikývl jsem a zvedl svůj pohled k obrazovce. To, co bylo na ní, mě skutečně dodělalo. Z obrazovky se na mě usmívala dívka v mladém věku. Bára Votočková. Členkou od roku 2023. V tu chvíli už nebylo cesty zpět. Mé tělo se začalo třást. Začal jsem se nadměrně potit. Byl jsem celou dobu v pasti. Celou dobu to byla past, jak mě sem nalákat. Chce mě má sestra zabít? Proč? Sakra, proč by mě chtěla zabíjet? Nebo to byla jen součást plánu, jak se sem dostat? Do háje. Má vůbec má sestra rakovinu? Vytáhl jsem z kapsy mobila zapl nahrávání. Zdravím, tady Sebastian a se mnou je tady i Jakub. Přitáhl jsem Jakuba blíž ke mně, aby byl vidět v záběru. Ten se zmateně podíval do kamery, než se zase otáhl zpět. V poslední době jsem přišel o všechno hezké, co jsem v životě měl. O svou sestru, později i o milovaného člověka a hlavně o svou hrdost. Spolkl jsem příval slz, které jsem začínal pociťovat. Mé tělo se nekontrolovatelně třáslo, po čele mi stéká pot a začínal jsem pociťovat bodavý pocit na hrudi. Až nás tu najdete mrtví, chci, abyste mé matce a mé sestře sdělili, že jsou tu dvě mrchy, které si zaslouží chcípnout tou nejbolestivější smrtí za to, co všechno provedli. Bolest na hrudi neustupovala, ale připisoval jsem to jen panickému záchvatu. Řeknete mému otci, že jsem ho miloval a ať si najde někoho lepšího než tuhle skurvenou kundu. Zařval jsem. Na hrudi mě ostře bodlo. Ona bolest mi vyrazila dech. Chytil jsem se na hrudi a začal kašlat. Můj dech byl každou vteřinou obtížnější. Všichni v tomhle chrámu chcípněte. Vydechl jsem a přepadl dopředu ze židle. Hlavou jsem se silně bouchl o stůl. Do háje, Sebastiane. Klekl si ke mně Jakub. Kámo, slyšíš mě? Zamručel jsem. Hlava se mi točila. Bolest na hrudi byla čím dál tím nesnesitelnější a já se sýpal po vzduchu. Byla mi hrozná zima. Ale přitom jsem se neskutečně potil. Jakub sáhnul po mém telefonu a hned ho vypl. Viděl jsem, jak někam běží a o pár vteřin později se vrátil s petkou Coca-Coly. Vychrstl to na mě. Vůbec mu nevadilo, že od toho budeme oba dva ulepení. A mne už to bylo také jedno. Všechno mi bylo jedno. Věděl jsem to. Teď je ten čas. Tohle není žádný panický záchvat. Tady já teď umřu. Je mi souzeno zde zemřít a já s tím neměl problém. Už není nikdo, komu by na mě záleželo. Měl jsem pocit, jako by mě někdo budal do srdce. Jakube, zůstaň takhle odvážný. Jsi ten nejlepší člověk, kterého jsem kdy potkal.
Dostaň se odtud a začni žít svůj vysněný život. Usmál jsem se. Jakubovi tekly slzy, které nedokázal zastavit. Ne, Sebastiane, nesmíš mě tady nechat. Já to tady bez tebe nezvládnu. Nedostanu se odtud. Zarval. Koukali jsme si do očí. A pak si Jakub zvedl a šel směrem k první skřínce. No počkat, co to kurva dělá? Je normální? Jakube, nech toho. Zasýpal jsem. Do mých plic již nedostávalo takřka žádného vzduchu, ale on neposlouchal. Otevřel šuplík a vytáhl první zbraň, která mu padla do ruk. Kurva, přestaň, nemusíš to dělat, Jakube. Zvládneš to, já ti věřím. Zažil jsem se řvát, ale znělo to jako štěbetání ptáčků. Jakub si nade mne stoupl. Moje vidění už bylo rozmazané. Stěží jsem viděl jeho obličej. Chtěl jsem mu říct, ať to nedělá, ať tu pistol zahodí, ať uteče, ať se na mě vysere, ale můj hlas už jakoby neexistoval. Nemohl jsem se nadechnout. Vykulil jsem oči a druhou rukou se chytil za krk. Díval jsem se, jak tam nade mnou stojí. Viděl jsem, jak se nepatrně usmál, než mi rty naznačil s Bohem. Viděl jsem, že to přijde, a tak jsem zavřel oči. Slyšel jsem ohlušující ránu. Cítil jsem, jak na mě dopadá tíha jeho těla. Otevřel jsem oči a hned je zase zavřel. Jeho mozek byl po celé místnosti a já cítil, jak se vedle mé ruky tvoří louže krve. Chtěl jsem zaječet, ale nešlo to. Na hrudi mě něco bodlo a já se prohl v zádech. Cítil jsem, jak kaluž krve doputovala až k mé ruce a pak už jsem viděl jen tmu. Nekonečnou tmu. Ok, dáme, pane. Tohle tedy byla creepypasta s názvem Death Wish. Trvalo to mega dlouho, než jsem to všechno sestříhal a nahrál. Tady ta poslední část asi je nejméně kvalitní, protože, well, to už bylo fakt okolo třeba 4. 5. ráno a já už jsem fakt mluvil z posledního. Proto i ten střih trval fakt tak dlouho, protože tam už pak od té půlky začaly být hrozně moc přeřeků a co si kde si, musel jsem všechno dělat znova. Možná tam byly i nějaké chyby. Nemyslím si, že všechny chyby, které tam možná byly, jsou mnou způsobené, ale hold, ten text je hrozně divně napsaný a někdy je těžký rozpoznat, kdo zrovna mluví a tak dále, takže hned se pustíme na nějaké hodnocení. Tohle je asi to první jako největší kritika ode mě, že ten text je hrozně špatně psaný. Jsou tam někdy gramatické chyby, někdy jsou tam chyby, jakože to slovo nedává smysl, nebo ta věta nedává úplně smysl. Je to hodně psaný takový, že někdy je to takhle členěný do řádku, pak najednou je to celiství a najednou zjistíte, že vlastně teď tam měl mluvit úplně někdo jiný, ale vypadá to, že mluví furt ten stejný člověk, jo. Kdyby to možná bylo líp napsaný, tak by si to četlo daleko líp. Myslím si, že pro nějakého čtenáře by to bylo fakt dost těžký někdy přelouskat, takže na tom bych určitě zapracoval být autorkou. Jinak ten nápad a návrh se mi líbil. Líbil se mi návrh toho ostrova. Dovoluju si teda jako tvrdit, že jsem tam trošku cítil nějakou inspiraci Squid Game, ať to bylo ten obchod s orgány, ať to bylo zasazení do Asie a tak dále, ať to byl hlavně ostrov, nějaké izolované místo, o kterém nikdo moc neví, to mi přišlo docela cool, to se mi i líbilo, ale cítil jsem tam velkou inspiraci teda Squid Game, ale je možné, že se pletu. Začátek byl super, líbilo se mi to tak do nějaké té půlky, ale potom mě tam trošku začalo trápit hodně, jako líbí se mi, když ta autorka se vlastně snažila vytvořit nějaký charakter té postavy, že aspoň abychom se k němu trošku mohli nějak navázat, trošku ho chápat a co si kdesi, ale už mi to přišlo trošku moc, že najednou se vlastně z toho, že mu umírá sestra a je někde na nějakým neznámém ostrově. To s tou morzovkou bylo skvělý, by the way, to se mi hrozně líbilo. Ale potom tam už začalo to být víc takový, nechci říct úplně slaďárna, ale už to bylo takový, že moc toho vztahu, teď borec zamilovaný, pak mi na konci přišlo, že borec úplně zapomněl, že má sestru a vlastně furt jenom řešil tu Sofii, kdy často se tam dělá chyba, že místo Sofie napsal Kája. Takže nevím moc, jestli to nějak autorka třeba zaměňovala, nevím, já jsem to vždycky se snažil jako přeříct a říct Sofie, protože tam říkám, jestli tam byla jenom Sofie, jestli tam byla ještě nějaká Kája, tak fakt nevím, sorry.
Ale to mi trošku vadilo po tomu, že už to fakt bylo hodně víc o tom vztahu a už bylo to takové, už to nebylo moc hororový, začalo to být víc taková slaďárna trochu, takovej thriller, nevím, bylo takový zvláštní, ale jinak se mi jako líbily ty postavy, přišlo mi to jinak jako docela uvěřitelný, jenom říkám, přišel mi ten Sebastian a pak úplně zapomněl, že má nějakou sestru. Ten konec mi přišel takový hodně zvláštní, jak jistě víte, tak já nemám moc rád konce, kdy hlavní hrdina něco vypráví, jako jak něco bylo a pak jakoby umře, protože mi to nedává smysl, že když umřel na konci, tak jak by nám mohl předat příběh, ale to je jenom čistě moje nějaká preference, ale trošku mi na tom konci vadilo. Čekal jsem, že mi třeba uniknou, jo, právě, že to mají natočený, že uniknou, teď to dají té policii, teď ta policie pojede na ten ostrov, že tam nic takového není vůbec, víš, jako něco takového trošku, přišel mi to ten konec takový, že autorka si už nevěděla moc kudy kam a tak to udělala tu easy way out. Já jsem čekal, že tam třeba najdou loď, odjedou prostě zpátky na pevninu. Další věc, to jak volali na tu linku bezpečí, co si kdesi na to 911, tak to mi přišlo takové zvláštní, že borec jim řekl, ale na to vlastně nemám čas, že začátku jo jo, dobrý, poslouchám vás a pak ej, nemám čas na blbosti, zdar. To mi přišlo takový jako, nevím, taky trošku zvláštní, ale může to tak stát. Zároveň další věc, jazyky. Mně celou dobu přišlo, že tam mluví jako česky a že vlastně nikdo tam nemluví anglicky, pak najednou anglicky a jako třeba jak tam byl nějaký ten hlídač, jo. Tam mi přišlo, jak hlídal ty orgány, co se kdesi, tak mi neříkejte, že by nemluvil asijsky, že by jako, nebo nějakou asijským jazykem, že by mluvil česky či anglicky, tam mi přišlo taky zvláštní a to jsou jenom taky detaily, taky hloupý detaily. Jinak ale overall to nebylo úplně špatný, bylo to tak extrémně dlouhý, myslím si, že nějaký seriál kratší by to mohlo být i fajn, ale jak říkám, líbil se mi ten začátek, to tajemná, nejlepší část byla s tou morzeovkou, to bylo fakt jako top strop, to se mi fakt líbilo. Ale pak to začalo být takový, nevím, takový už jako trochu docházel dech mi přišlo. Asi autorce ke konci a říkám, jakože bylo takový zvláštní potom už ten konec a tak. Nelíbilo se mi moc, jako fakt to zakončení se mi tolik nelíbilo. Myslím si, že si autorka mohla s tím klidně víc vyhrát, ale to je jenom můj osobní názor. Pastě bych overall dal nějakých... Ale dal bych 8 z 10 aj, dal bych 8 z 10, jako mělo to dost chyb, ale mělo to aj dost plusů, zároveň ono fakt není lehký napsat takhle dlouhou creepypastu, aby furt držela nějaký tempo, myslím si, že se to autorce ale jinak jako docela povedlo, dal bych jí 8 z 10 asi, dal bych jí 8 z 10, napište určitě, jak se vám to líbilo, a tohle bude ode mě všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí, zanechte like, odběr, koment, můžete se připojit také a být členem stejně jako Veverča, kterému tímto znova děkuji za to, že se připojil a že mi svěřil svoje peníze, jestli to tak můžu říct. Každopádně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, mějte se krásně, ať se vám daří a zatím ahoj.